Nakupujte se službou Klikni a vyzvedni v Tesco. Vyberte si výdejní místo, čas vyzvednutí a pak si jednoduše nakupte z více než 21 000 kvalitních produktů. Vaši objednávku můžete upravit až do 23 hodin v den před vyzvednutím. Ve chvíli, kdy přijedete, váš nákup bude čerstvě připraven a vám už jen stačí si ho vyzvednout. Jediné, co potřebujete, je číslo vaší objednávky. Naši nákupní asistenti vám pomůžou naložit nákup až do kufru auta a udělají vše tak, abyste byli opravdu spokojeni. Váš nákup je vždy čerstvý, chlazený nebo dokonce mražený. Vyzvedněte si své nákupy v Tesco a užijte si čas se svými blízkými. Tesco.